Aniš! Šimo, pistolátního, jo? Šimo, pojďte blížko, se k němu tady. Ani! Pojď, Filip, pojď! Dobře, Fildo! Tady máš balon, já jdu! Další. A co jste tam pro ten? Děkuji. Jo, už máte termín. Proběží to! Zarejníku, zada! Zada! Pojď, Fildo, stávej! Balon, balon, jeď! Jste, prosím vás, toho záběru měl trošku. Pěkně. Dobře. Eli, Eli, pojď. Tome, pravá, jo? Bravo. Bravo. Už tam lezeš. Dobře, Krejčo, dobrá přidávka na Čupáka. Hildo, super. Dobře,
Nevadí, nevadí, pojď balo na zem. Posím to celý. Anží, roztáhni mu to. Hadí a sleduj to, když to tam nemusí. Dobíhej! Lídu, hej! Láďa! Jo! Míre! Dobře, rozdej! Teď! Teď! Dobrý, stopni! Už to musí dát. Šimi, Šimone! Pohrneš ty celou odmáčku. Ještě si brala! Dobře, já jdíš. Ono znova! Rozdej, ano. Ještě, Lajno, ještě! Zada! Ještě Robine záš! On je záloze! Robine! Vy jste záloha! Vy hraješ dobou záloha! Klos, klos! Pojď! Zada! Zada! Pojďte, pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte, pojďte! Láďo! Nevadí, výborný útok, ale výborně, to je Jano Břeclav! Díme, dáme to! Pravý horní! Ano! No, a tam jdu! Ladi! Ano! Do té mezery mu to hodí! Ladi, hážeš! Tak, hoďme do brány! Nabíhejte jí! Nemá komu! Sám! Zpátky, ano, pomožím. Hrej! Výborně zrovna, Anžel! Páču, vente, Anží! Pojď, a ne to dej, ne to rozdej. Dědečku, to by tě zajímalo. Roztáhni mu to, Janko, roztáhněte mu to! Dobře, Víťo. Dobře, vyřešený. Ono, Čiky, pojď dolů, Janíku, leva za hlavy. Tak, náskok už dostali a teď můžeme hrát my. Tak, díme Břeclav! Hezky to Ondo, nahraj pěkně! Anží, dolejný! Ještě, něco ukáž, to bylo kecat.